Čau lidi, takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska si zahrajeme Bus Simulator Multiplayer, teda Bus Simulator 17. No, já to mám zase ty blbý. Bude docela dost. Co připojíme? No a právě se nám to načítá, já vám to zatím stopnu. Dobrý, tak jsme tu. A asi můžeme. A z druhého boku to vypadá, takže... Ale radši to budu sledovat hodně. Čekuji, že se tam nebezíte.
prvního Mercedesu. A to by bylo asi konec tohohle autobusového videa. A čau!